Dámy a pánové, vítáme vás u nového videa. Jsme na louce, kde nám to předtím s kolegyní padalo dost. Tamhle už bojuje. A já mám druhý kop. První kop byl bordel a teď tady máme druhý kop a je to křížek. Hezký, malej. No to bylo takhle v tom drnu a říkám, no to nějaký čurbes, bordel a hubelec, krmelec, je tam křížek. Takže uvidíme dál, co padne, no. Jdeme na to, vemte si popcorn, pivo, džus, víno a sledujte nás dál. Jdeme dál. Máme tady další kopanec a je to kolečko koruna, sežraná koruna. Druhá strana je ještě horší. No, takže tak dál. Uvidíme, no. Jdeme dál, snad bude to padat, kurňa. Víkend celý jsem nebyl, veď jsem byl v práci a po práci brigáda, takže nebyl na to čas. Tak jdeme dál. Máme tady další nálezec kopanec a po dlouhé době jsem našel plombičku 21 číslo, vzadu jsou nějaké nápisy, ale já jsem slepý, takže já to nepřečtu. Uvidím doma, až to vyčistím, tak to vyleze víc. Ale hezká, no. Hezká je. Tak jdeme dál. Doufám, že to bude padat čím dál víc. Tak u dalšího nálezu. Tak, máme tady další kopanec. Tamhle kousíček byla ta blombička a mince padla a ta, co nesmí chybět na každý hledačce. Ocice. Krucí písek. No tak já se z toho chci být prostej, ale no hurá, dvojbarevňák. Tady ta strana je hezčí, no. Ročně nepřečtu, tam ještě špinavý, takže uvidíte v prostřihu. Jdeme dál. Máme tady další nález a je to totálně sežraný dvouhalér, ale totálně. I z druhé strany. Buď je to dvouhalér nebo dvoufilér, nevím. Ale totálně sežraný. Nejde to poznat. Nic? Jdeme dál. Máme tady další kopanec a vykouklo to na mě. Ještě nevím, co to je, pač je to takové kinder vajíčko. Uvidíme. To je mrtvola, už to vidím teď. To je mrtvola.
Ale vypadá to na jednokrejcár, no. Jednokrejcár, mrtvej, ale mrtvej. No nic, no. Tak jdeme dál. Máme tady další kopanec. Je to celá dohledávačka. A vyklubal se z toho arzenbronzový knoflík. Až s očkem. Žádný motiv tam není. Hezký, poděšil. Dlouho jsem ho neměl. Nic, jdeme dál, jdeme dál. Tak, máme tady další kopanec a byla to gule do praku. No, Erdech. To bych nechtěl dostat. Krucinál. Musel jít mušketák blázen. No, jdeme dál, jdeme dál. Tak, lidičky, máme tady další kopanec a je to další mrtvá. Totálně sežraná, i z druhé strany. Nejde vidět, to je. Ale to je větší kolečko, takže asi jednokrejcár. No. Takže jdeme dál, doufám, že to nebude další mrtvá. Jdeme dál. Tak, máme tady další kopanec, celá hluboko, celá dohledávačka a je tady moje druhá koruna. 1943. Jo. 1943. No. Moje druhá dneska. Tak jdeme dál. Tak, máme tady kopanec a jak jsem říkal, je to další mrtvola. Pěkně sežraný mince v této části louky. Tak jdeme dál. Už mám díru zakopanou, ale byl tam dvouhalér. Celá v bílém stavu, ale je, no tady v této části louky prostě dostávaly mince prostě na prdel, no. Tak jo, jdeme dál. Tak, máme tady další signálek, celá dohledávačka díra a vykouklo tady na mě. Je to kulatý, jo. Je, to bude asi sežrat. Jo, no, to je brokovka. Si myslel, že je to kolečko a ona je to brokovka. Tak plný poplach, no. Tak jdem dál. Tak, máme další signál. Cca 15 centiáků a hned se otočil drn a vykouklo na mě koleso. Ještě nevím, co to je, ale podle jen tak okem, pohledem oka, tak je to mrtvola, ale jde tam vidět jednokrejcár. Možná ho uvidíte. Ani hlava nejde vidět. No nic, no. Tak jdeme dál.
Tak, máme tady další signálek, už jdeme k autu. A koruna. Koruna. Ročník 1946, je to možná asi, jo? No to nejde moc vidět. Takže korunka. Tak třeba ještě něco padne. Tak, kousek dál, další signálek a je to 20 halíř. V mrtvolném stavu, kurňa, zaostři se! No, je skoro mrtvej, no. Ze záru nejde vidět nic. Takže jdeme dál. Bando, máme tady další mincičku, dvouhalér, 1897 a ten je v topíku, no, ten je v topíku, dneska až se vyčistí. Herdech, to musí být všude a vždycky. Tak jo, jdeme dál. Lidičky, už mám díru zakopanou, ale byl tam nádherný signál, řvalo to jako kráva. A mám tady nějaký kroužek, ale myslím si, že to bylo z cibulí. Protože tadyhle je kůrňa zaostří se do prkínka, protože tadyhle je jakoby pantík na to zavírání a otvírání. Kurňa! Jo, tady. A myslím si, že je to stříbrný. Takže jestli to je fakt z hodinek, tak je to určitě stříbrný. A je to z cibulí, 100% je to z cibulí. Takže to není stříbrná mince, ale stříbrný kroužek z hodinek. Zavírání, určitě, 100% péro. Takže AGčko. AG. 100% je to stříbro. 100%. Tak jo. Potěšilo moc a jdeme dál. Tak máme tady další kopanec a je to kus přesky do průvlečky z postroje železná. Takže idem ďalej. Lidičky, máme další kopanec. Ale tady arzen bronzový knoflík. Bohužel bez očka. Škoda ho, no.
Hezky. Tyhle ty arzenďáky mám rád, ale hezčí jsou ty s těma obrázkama. Ty jsou topový. Tady ten nic nemá, no. Ani očko. Nic. Jdeme dále, jdeme dále. Tak lidičky, máme tady další kopanec a je to sakra hluboko, to je skoro celý rejček, jako ta celá ta, no víte co, a padl krásný arzen bronzový knoflík, to mi se dneska motá jazyk a je i s očkem. Vzadu jsou nějaký nápisy, takže uvidíme po očištění, co z toho vyleze. Tak krásný. A říkám, tyjo, to je číslo, tyjo, vysoký, a říkám, to je hluboký, to bude železo zase. A ono houbulec, krmelec, tam arzen. Tak jo, jdeme dál. Tak. Máme další kopanec lidičky. Znělo to trochu jako do bordelu, ale neskutečně se na mě vyklubal. 1894. Těch tady je, kurně, těch tady je, no, druhá strana nic moc, ale se očistějí. Tak uvidíme, no. Padaj, no, kluci, padaj. Jdeme dále, jdeme dále. Tak, máme tady další kopanec a je to vdrnec. A už se to na mě zelená. Takže můj odhad je sežraný dvouhaler. Hej. Velká pětí, já si myslím, že je sežraný. Hovno, to je jednokrejcárek. No, ale ta patina jde z toho dolů, takže vypustíme. A je to krejcárek 1878. A vzadu je Ende Schlusse. Takže jdeme dál, jdeme dál. Co to padá, kurňa. Džoura zase jak do Austrálie. A máme tady 50áček, ročníček, Ježimajra. 1922. Takže uvidíme, to bude dále. Máme tady další signálek a padla moment. AC, blombička, hele, kouzlo, hop, kůřňa, tak to se nepovedlo. A je tam dvojčička.
AC Blombička s dvojčičkou. Zkusím vyhledat doma. Co je to AC? Nic, jdeme dál. Tak, nález další. Bylo to v Drnu. A už jsem myslel, že je to AGčko, jak je to tenoučký, ale není to AGčko, je to nějaká mincička, mrtvolka a je totálně sežraná, ale fakt je tenoučká úplně, říkám ty jo, až jak jsem to vykopal, říkám, to je celý zelený, že by a ono, že by houbelec krmelec. No, takže smůla, takže jdeme dál. Máme další signálek a největší kolečko dne padlo. Štyrkrejcár 1861 nebo 1961, to je kravina, ne? 1861 asi, nevím. Nejde to přečíst. 1861 asi. Čtyřka je tam, no. Ale z druhé strany je totálně sežraný. Ta mince dostala dost na prdel. Takže tak, no, škoda jí. Jdeme dál. Tak, máme další signálek a nám skoro zapadá slunko. Vydal jsem se z louky na pole a je tu mrtvola. Klasika, ne, na poli. Na políčku. Nic, jdeme dál. Máme další signálek a tady je kus zelenýho. Jestli průvlečka nebo přeska. Takže má to docela tenký. Takže fakt netuším. Prostě něco z něčeho. Tak jo, jdeme dál. Dámy a pánové, máme tady další kopanec. A je tady Dacis, Burňák, Knoflice. A má i očko. Takže jdeme dále. Jdeme kautuš. Takže snad ještě něco padne. Na tom poli co je bordel. Takže jsem se vrátil zpátky na louku a hned Knoflice. Tak jo, jdeme dál. Tamhle hnůj. Tamhle to už rozcupovali, smrdí to tu. Tamhle Milan. Tomu už ty sračky dali totálně najevo, že už mu hrabe. Nic! Takže je nádherně. A my pokračujeme ještě v jízdě. Takže ahoj přátelé. Mám tady první, neboli druhý kopanec, první bylo víčko od piva. Takže tady máme druhý. Aha, takže jo, takhle. 10 halíř a je to rok, jo, tak rok asi nepřečtem.
No, možná, že hele, asi 96. Takže tak. Tak já pokračuju. No, kopaneček. Takže přátelé, mám tady další kopanec a mám tady buď to svátosku, anebo nějaký medailonek. Ale má to tam nějakou svatozář, nějaký hrozny tam jsou. Takže kdo ví, co to bude. Snad nám internet poradí. Každopádně vidím to poprvé. Takže zjistíme a pak to dopíšeme, co to bude. Tak jo, pokračuju. Takže mám tady další nález, ještě ho nemám vyndanej. A máme tady zřejmě mincičku. I jak to říkal Marty, český zlato. To ještě nemám. Takže je to koruna. Československá socialistická republika Kurňa Herdek 1970. Pěkná. Jsem se zakoktala, čeče. No. Tak jo, já pokračuju. Tak jo, mám tady další kopanec. A mám tady deseťák. No, zadní strana je k nepřečtení, ale zkusím doma vyčistit a uvidíme. Takže mám tu nález, mám tady takhle koplou díru, části jsem si rozdělila, no a máme tady takhle zkroucený knoflíček i s ouškem, takže doma vyčistím, jelikož jsem si zapomněla zase opět kartáček doma. Takže do toho nechci moc jako rejpati, abych to tady nějak prostě neposrala ještě víc, než to je. Takže doma odčistím a hodíme do prostřihu. Takže mám tu nález a mám tady mincičku, trefila jsem jí, takže průser jako vrata, skvělý, takže moment. A kam šel? Tady. A je tam rok, já jsem to otočila. Tam rok
1869. Tak bando, nedávno na TikToku za lajky byl kotrmelec, že jo? O, rybana. Já si trefila první stříbrňák, no. No, našla svůj první stříbrňák a trefila ho rejčem. 10 Francie Josefa. No a nedávno tu přece bylo za lajky kotrmelec, tak já jí dal úkol za její první stříbrňák kotrmelec. Tak jsem na ty nepovezu ještě na pohotovost. Jo. No prostě, no a z dálky. Já mám minci, ale nevím, co to je. A říkám si, jáš brdele. No tak jdu k ní, viď, já byl tamhle, jak je ten rejč, viď, tamhle teď zapíchnutý, ono to moc nejde vidět. Tak já říkám, dělej, vole, kotrmelec, tak dělej, rybano. Šup, no, hele, hopa. No, tak má stříbro, no, kopnutý, doslova kopnutý. No, a ne tak hluboko, jako 15 cm. Tady takhle hned ležel. No. Takže tak, no. Ono je to na prd, jak nemá ten pinpointer, nebo no, prostě určování. A ty jsi taky diskriminace, ty vole. No, takže tak, no. Má doslova svoje kopnutý první stříbro. Ty vole. No, majte sa, Vando. Ztratil to asi nějaký poštovní holub. A asi už není. Si odešel do věčných lovišť.